Milí klienti Trinity Bank, milí kolegové, milí bankéři, rok 2025 byl nakonec úspěšnější z hlediska makroekonomického a z hlediska i vlastně mikroekonomického. Byl příznivější, než jsme si ještě v první polovině tohoto roku mysleli, a to nás naplňuje určitým optimismem pro rok 2026, protože měla by pokračovat stabilní inflace, to znamená, neměla by se vymknout z tolerančního pásma naší centrální banky ve výši 2 až 3 % meziročního růstu. Také by měla zůstat poměrně nízká, jedna z nejnižších měr nezaměstnanosti tady v České republice, jedna z nejnižších tedy v celé Evropské unii, a růst ekonomiky by měl v roce 2026 opět, tak jako letos, překonat solidní 2 %. Česká republika patří mezi šestici nejvíce a nejlépe rostoucích vyspělých ekonomik světa a má velkou naději, že podobné postavení bude mít i v roce 2026. Do tohohle roku tedy vám přeji, aby se toto naplnilo, aby nás nezasáhla nějaká zásadní neblaha, černá labuť v oblasti například geopolitické, a zaklepejme to. Hezký nový rok, hodně zdraví, hodně štěstí, hodně také pracovních i osobních úspěchů.